Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa a v dnešním videu se nacházíme opět v úžasné galaxii plné fairy tale boxů a tohle jsou české Disney boxy, které vlastně obsahují Disney věci, ale dneska tady máme novinku. A ještě na začátek bych chtěla říct, že já jsem se teda rozhodovala podle témat těch boxů, zda si vezmu Harryho Pottera na sebe jako tričko, zda si vezmu nějaké prostě Disney, jako třeba Mickey Mouse, anebo zda si vezmu Star Wars. A víte co? Řekla jsem si, těžký rozhodování. Vezmu si Hannu Montanu, protože Hanna Montana je úplně jednoduchá volba, takže tím jsem vám už i napověděla dnešní témata boxu a jdeme na intro. Nevěřím, nejsi špatná, máš na to, jsi odvážná, nechte už jí být takovou. Nechte mě už být takovou! Tak jo, než tohoto video začne, tak Fairy Tale Boxy už jste mohli vidět několikrát na mém kanálu, všechny videa si najdete tady nahoře v informačním boxu, pokud chcete vidět buď to první nebo druhý video, tohle je třetí video, tak si tam klikněte a můžete se podívat na některé z nich. Zároveň teda na webových stránkách, které máte dole v popisku videa, se již v příštím měsíci budete moct zúčastnit soutěže, která bude o růžový Disney Mary Poppins batůžek, takže kdo máte rádi Mary Poppins, Disney nebo prostě růžovou, nebo jednoduše jenom soutěže, tak se můžete podívat buď to na jejich sociální sítě, které máte taky dole v popisku videa, Facebook a Instagram, na jejich web a současně se soutěže, takže to už je okecávání všechno a jdeme si říct témata. Tadyhle předpokládám, nejsem si jistá, ale že by měl být Harry Potter! A to je úplná novinka, že vlastně na webu Fairy Tale Boxu můžete nyní zakoupit i Harry Potter Box. Harry Potter! Harry Potter je tak strašně skvělá věc, kterou my všichni tady na kanálu Lea zbožňujeme, takže yes. A tyhle ty dva boxy by měly být teda menší box a střední box. Ten by měl být největší, ale asi bude. Každopádně jeden z nich je mix celkově Disney a jeden z nich je Star Wars, protože Star Wars je vlastně moje největší Disney topovka v poslední době a hrozně se těším, co tady v tom uvidíme. Ale víte co, my bychom se prvně měli vrhnout sem, aby jsme zjistili, jestli tady doopravdy je Harry. Takže já takhle uklidím ty balíčky, aby nám tady dneska nepřekáželi a jdeme na to. OK. Je to velice pečlivě zabalené, aby se nám tam dovnitř nikdo nedostal, hlavně aby se tam nikdo nedíval. A co mám na tomhle tom hrozně ráda je, že ty boxy potom jsou nádherně čistý, takže vlastně můžete využít na svoje tajnosti některé důležité věci. A samozřejmě pokud to neprobíhnete jako já. Co se mi hrozně líbí, čeho jsem si všimla až teď, ale zřejmě to tam bylo vždycky, tak je, že každý z těch boxů má samolepku, na který je napsáno křehké, takže se tam vlastně nemělo by se téměř něco rozbít, i když všichni víme, jak se zachází s balíčkama, i přesto, že tam máte nápis křehké. Tak jo, samolepka právě zemřela. Vidím žlutou barvu. Alright, jsme celý žlutý. Takže první, co tady máme, tak je obálka, opět ve žluté barvě. Udělat nebo neudělat. Není žádné zkusit. Jednoduše, já jsem se ztratila už v tom, jak velký každý z těch boxů má být. A každopádně to zjistíme hned, jak otevřeme ten box, tak zjistíme, jestli je to vlastně největší velikost, střední velikost, anebo malá velikost, podle packing spoiler alertu. Oh wow, tam je nějaká veliká věc, kterou se bojím vyndat. Oh my god. Ježiš, to je tak strašně nádherná věc. To je nádherné. Wow. Máme tady Harry Potter Loungefly batůžek a vy asi víte, jak já se cítím s Loungefly.
Wow, já strašně miluji tohle z té malý batoušky. Je pravda, že já vlastně malý batoušek mám jenom jeden. A mám spoustu takových těch sportovních, jako fakt huňatých batohů na výlety. Ale tyhle ty malinký mi hrozně chybí. A já si je beru vždycky na nakupování. Takže, teď mám nové, yes! A první, s kterou jsem se všimla, která se mi hrozně líbí, je, že tady vlastně ty kapsy po stranách jsou opravdu kapsy, protože všechny tyhle ty malinký batoušky většinou nemývají kapsy. Wow, můj oblíbený batoušek. Tohle je tak nádherná věc, kterou budu u sebe v srdci uchovávat celý svůj život. Wow. Takže tady jsme mohli vidět, že se tam toho dovnitř vejde opravdu hodně. Ten vnitřek má opět svůj vlastní potisk, jednobarevný tohodle z toho potisku, který je tadyhle všude po tom batohu. A hrozně se mi líbí vlastně na začátku, že tohleto vypadá jako dopis a je tady tahle pečeť, to vypadá tak strašně krutě hustě. To je strašně cool věc, já vám něco povím, až skončí korona, nevím, jestli to můžu říct na plnou pusu, tak se chci vrátit na to místo, kde jsem vlastně byla naposledy jako ne, nemyslím jako koncert, ale myslím fakt jako, kde jsem prostě vycestovala naposledy a to byla pro mě Amerika v létě 2019, protože od té doby jsem, byla jsem v Disneylandu v Paříži, to je pravda, ale prostě jednoduše, chci jet zpátky na to místo, kde jsem byla naposledy a to bylo Orlando a tam jsem byla v Universal studiích, kde je vlastně celý Harry Potter svět, takže tam si sebou vezmu tenhle batůžek. Tak jo, takže to byla první věc a máme spoustu dalších boxů a možná ještě nějakých věcí tady k tomu, aby jsme dokončili tohle video, aby nemělo 450 tisíc minut. Takže se jdeme podívat, jestli tady ještě něco je. Takže, můj bože, wow. Máme tady ještě dvě věci a máme tady Bertíkovy lentilky, na který já se hrozně těším, protože je mám rád. Oh no, to jsou ty špatný. Alright, je to challenge, vezmeme si jednu. A pak tady máme další Harry Potter magickou kapsuli. Já strašně miluju otevírat tyhle ty surprise, ale já ho nebudu otevírat teďka, protože to z toho video by bylo strašně dlouhý. Každopádně, pokud chcete vidět video, kde rozbaluju jenom tyhle ty magické kapsule, vím, že to zaostruje můj obličej, ale to je jedno, tak mám na to celý samostatný video, který si najdete opět tadyhle nahoře. A pokud náhodou zapomenu, tak si jednoduše napište Harry Potter surprise a myslím si, že by vám to mělo vjet. Tak jdeme udělat tuhletu challenge a ochutnat jednu z Bertíkových lentilek. Taková zvláštní vůně. Takže vezmu tu první, která... A vypadly mi dvě. Ok, takže první, co tady mám, tak vypadá jako... Vypadá to jako banán. Doufám, že to bude banán. Banán, yes. A tohleto, co jsem si vyndala, je... Iu. Nepoznám to úplně podle... Ne. Buď to je to z kořice, nebo je to sherry. Iu. A nebo je to takovej ten ušní mas, nebo jak se tomu říká. Iu. Fuj. Fuj. To chutná jak zkažený zelí nebo tak něco. Tak to by byl Harry Potter box. Máme tady spoustu zlatých a černých konfet. A mrkneme se tadyhle. Předem vás chci varovat, že Loungefly je drahej návrhář, takže wow. Máme tady Loungefly, Yuma a Jelly Beans a toho je ta největší hodnota toho boxu za 2800, ale ve skutečnosti ta celá hodnota toho boxu je 3000 korun, protože samo o sobě, tyjo,
tenhle ten stojí tak 2500 korun. Tak jo, takže to bychom měli první box a teď se jdeme vrhnout na druhý box a tenhle ten by měl být buď Star Wars a nebo mix Disney, což znamená, že tam může být úplně cokoliv. A, z kořice, ježiš, to je dobrá. Žlutý papír, takže opět nevíme. Takže by Star Wars a nebo... Nebo mají všechny boxy vlastně stejný námět na tom papíru. Máme tady zlaté a stříbrné konfety, vypadá to fakt luxusně. A máme tady spoustu papíru, takže vůbec nevím co, kde, kdy. Star Wars! Wow! Oh my god! Bože! Já nevím, jestli jsem to někde říkala, ale tihlecti naprosto rozkošní tvorové jsou moji nejoblíbenější zvířecí tvorové ze Star Wars. Podívejte se na ně, jak jsou děsně roztomilí, ten nejroztomilejší na světě, strašně moc roztomilí, krásný, úžasný, miláčkové, malý, ježiš, to je tak strašně roztomilý. Ano, přesně takovou věc jsem si přála, ani jsem to nevěděla. V dnešním videu prostě tahle věc mě dostala na kolena, ne doslova, a miluju ji nejvíc na světě. Já těším se, až pojedu do Disneylandu a budu je mít na sobě a všichni mi je budou závidět a prostě jednoduše to bude úplně celý kouzelný. Tohle jsou ty nejkrásnější hodinky na světě. Takový strašně... Ačkejte, ruší to moment. Takový strašně elegantní, prostě... nevím, jak vám to ukázat. Fakt krásný. Tak se jdeme podívat dál, jestli tady něco najdeme. Je tady spousta červíčků. Tady spousta papíru. Oh my god! Kdo věděl, že to potřebuju ve svém životě? Podívejte se! Čupaka! Až se zaostří výborně. Čupaka, maska na oči, ne mě, čupaku zaostří. Není to naprosto boží věc, kterou jsem nepotřebovala, ale potřebovala. Kokosová! Cokoliv kokosovýho beru. Wow! Jo, jestli chcete vidět, jak vypadá čupaková maska na obličeji, tak sledujte moje Insta stories, které už asi vyšlo. A máme tu poslední věc a tohleto je teda Yoda. 3D klíčenka Yody. To je takový skvělý doplněk třeba na batoh nebo prostě na klíče. Yes, takže tohleto by byl Star Wars boxík. A to znamená, že jako poslední nám zbývá ten mix boxík. A jdeme se podívat na ten spoiler alert, kde se teda píš, hodnota tohoto boxu byla 1500 korun. Já věřím, že ty hodinky musí stát minimálně těch 1000 korun. A píše se tady, že skutečná hodnota boxu byla 1569. It's going! It's done! Tak kdo na mě vykoukne jako první? Růžová barva! Wow! Růžová barva. Kdo je tady uvnitř? Kdo je tady uvnitř? Opět je tady Yoda. Já jsem si všimla, že oni mají každý měsíc teda jiné motto. Udělat nebo neudělat. A dalo jsem to nedočetla, protože mi zmizel. Takže spoiler alert, vypadá to, že uvnitř jsou pouze dvě věci. Wow! Máme tady popku Anny. A tohle je teda malá Anna. Wow! Podívejte se na ní, jak roztomila. To je krásný. Ona má hrozně hezký ty pihy. Freckles se tomu říká. Wow, to je roztomilá. A máme tady poslední věcičku, ale ta vypadá naprosto luxusně. Je to A5-kový, no, asi deníček nebo zápisník, ale ten vypadá opravdu luxusně.
Hlavně je to prostě Olaf. Olaf je úžasný. Wow. Je, to je nádherný. Já strašně miluju tyhle ty takový krásný, tady dole je Olaf, takový ty krásný zápisníky, deníčky, já jich mám strašně moc, ale já prostě nejsem schopná je všechny využít. Já už tady mám připravený tenhle, že budu používat, jenomže já prostě nemám co do něj psát, takže bych měla něco najít, co do toho psát. Já jsem zvyklá totiž všechno psát do počítače. Jenomže to by byl hrozný hřích nepsat do takhle nádherného deníčku. Wow. Tak já se ho dám hnedka mezi svoje deníčky. Tak a to by bylo teda všechno. To by nebylo všechno. Je tady třetí věc. Já jsem nedávala pozor. Oh. No jo, je tady třetí věc. Necklace. Oh. Podíváme se, jak tohle to vypadá. Tohle to je náhrdelník a je to z... to je krásný. Je to z filmu Vzhůru do oblak. A tadyhle máme teda logo a Adventure is out there. Ježíte, tohle to je tak strašně krásný. Já miluju disneyovský mota napsaný na různých věcech. A tadyhle je teda napsáno dobrodružství, je tam venku. A vypadá to teda takhle, prosím zaostřit ten náhrdelník, díky. A tadyhle, když to vlastně takhle odhrnete, tak tam je ten nápis. To je tak strašně nádherný. A já nejsem ten člověk, který by vlastně náhrdelníky nosil, ale asi bych měla být, protože mně se to tak strašně líbí. To se mi líbí, to se fakt asi někde i vystavím. Tak a tohle, co koukám, je všechno z dnešního videa. Podíváme se tadyhle dovnitř. Hodnota tohoto boxu byla 950 korun a ve skutečnosti stál přesně 1000 korun. A mojí nejoblíbenější věcí z dnešního videa, si myslím, že jste pochopili, co je. Nebudu vám vůbec nějak napovídat, protože si myslím, že jste to pochopili. Každopádně tou absolutně nejlepší věcí, kterou si myslím, že já využiju teďka momentálně nejvíc, bude asi ten batůžek. Já když jezdím na rychlý nákupy, tak vždycky popadnu nějaký batůžek, do kterého hodím jenom peněženku, klíče a jedu. A nákupní tašku tam dávám taky, protože často zapomínám a hodně často je musím kupovat. Ale tohle nebude ten případ, protože ten batůk je tak velký, že tu nákupní tašku tam můžu mít klidně i třikrát. Tak jo, jak jsem říkala, tohle už je všechno z dnešního videa. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího a nezapomeňte podpořit české Disney boxy, Fairy Tale boxy dole v popisku videa. Ahoj!